V redakčním klobouku je stále dost lístečků, abychom vás i letos mohli zásobovat 3minutovými sondami ze života náhodně vybraných vesnic. Rok 2021 startujeme v Ostopovicích u Brna. Co děláte? Kam s tím jdete? No, my s tím jdeme k autobusu. A to máte benzín nebo co? To máme naftu. A na co to máte? Na tankování. Já protože o tam se teďka nedá vyjet, tam se staví ta... Železniční trasa. No, tak je potřeba, abych tomu asi dal napít. Já jsem to chtěl původně jako pojízdnou dílnu. Vyloženě buď pojízdná dílna, nebo takový netradiční stěhovací vůz, ale vzhledem k tomu, že ty restrikce ohledně koronaviru prostě mě nehodilo klasky pod nohy, takže já se ho jako zbavuju. V Ostopovicích se toho během naší návštěvy dělo opravdu hodně. Jiří Cima oživoval starý autobus. Elektrifikace železniční trati byla v plném proudu a jedna ze starých lip na návsi musela bohužel k zemi. Přirozená obnova, bohužel ty stromy už jsou na konci své životnosti. Vidíte, že ten obrost vlastně už není odpovídající, dokonce se tam objevilo napadení dřevokaznou houbou, takže kvůli bezpečnosti odstraňujeme staré dožívající stromy, navíc tím děláme prostor pro nové stromy, které už jsou tuším třetím rokem zasazené. Na zeleni si tady vůbec zakládají. Dokazuje to i stříbrná plaketa, kterou obdrželi v celoevropské soutěži zelených sídel, nebo ocenění Zelená stuha v rámci soutěže Vesnice roku. A na Vavřínech neusínají. Nově vysazených 70 stromů a 300 keřů má krajině na okraji obce vrátit pestrost. Je tady nově vysazených asi 70 stromů a nějaký 300 keřů, takže se krajinný prvek, který by měl přispět k lepší retenci vody v krajině, měl by fungovat jako větrolám a nějaký krajinný prvek, který trošku zpestří tu jinak trošku nudnou krajinu tady v okolí, hlavně rozčlení. Se starostou Janem Simonem jsme se zajeli podívat také na místo, kde relikty minulosti pravidelně slouží jako kulisy pro živou současnost. Konkrétně pilíře nedokončeného dálničního mostu z původního tělesa tzv. Hitlerovy dálnice. Ten most vlastně jsme se rozhodli využít pro kulturu, aby vlastně to nebyl nějaký šrám nebo jizva na té krajině, ale aby to bylo přinášelo něco pozitivního. Takže od roku 2009 tady pořádáme festivaly Husa na dálnici, probíhají tady hudební festivaly, divadelní představení i spontánní akce.